Takže zdravím všechny a vítám vás u dnešního videa. Už tady na mém kanále vyšly dvě videa ze série Obsedání Lily. Posledně to vlastně skončilo tím, že Ellen ještě jela s Bezinkou vlastně na výšku, tak jsem si ji tady jen odložila, protože poslední záběr prostě byl, jak oni odjížděli. Takže ji mám tady. No a říkala jsem si, že bych vlastně natočila video jeden díl té série Obsedání Lily, ten už vyšel. Potom jsem vlastně natočila ještě takový upgrade na vlastně tutoriál na upravování těchto boxů. Teď jsem natočila vlastně zase další díl, druhý teda Obsedání Lily. No a rozhodla jsem se, že teda vždycky bude jiný video a potom Obsedání, jiný video Obsedání. Takže teďka je zase řada na jiným videu. No a dneska to budou věci, které na svým ranči bych chtěla ještě vylepšit a věci, které se mi prostě líbí a které prostě mám ráda, které jsem ráda, že jsem vyrobila, které jsem ráda, že jsem si koupila. Ještě chci říct, že to neberte jako nějaký vychloubání, když tady řeknu, že teďka plásnu, že se mi prostě třeba líbí, jak jsem vyrobila tyhle ty deky, tak to prostě není žádný vychloubání. Samozřejmě někdo to dokáže vyrobit mnohem líp, někdo by tam třeba to Aria prostě vyšil ručně. Takže neberte to jako žádný vychloubání, no a my už se jdeme vrhnout teda na první věci. A jako první se teda řekneme ty věci, které se mi na mém ranči nelíbí, aby jsme to potom mohli vlastně o tak jako kdyby zapláznout těma věcema, které se mi líbí, aby tohle video nebylo jenom o těch věcech, které se mi nelíbí. Takže jdeme na první věc, která se mi teda na mém ranči moc nelíbí a chtěla bych ji do budoucna nějak zlepšit. Jako první věcí tu mám teda, že se mi moc nelíbí, jak tady mám vlastně ten ručník, že to vlastně takhle je takový blbej přechod, že prostě je to jiná barva. Takže vlastně do budoucna bych tady možná měla mít místo tohohle šedého koberce podlahu, ale dřevěnou, takže, nebo dřevěnou nějakou prostě, no asi dřevěnou nejspíš. Takže prostě to bude, jako kdyby na dřevě, to by se mi za stolik nelíbilo, takže ještě, že bych si možná koupila nějaký velký ručník, protože tohle to vlastně je takový, no jako možná nějaký ručník, no prostě nějak, aby to nebylo takhle, přeřízlý tady, ten prostě ten přechod, aby byl hezčí prostě. Jako druhá věc, která se mi nelíbí, tak je teda tohle. Myslím tady, jak je to prostě zalepený, protože jsem to omylem rozřízla. Mám to zalepený zatím tímhle, ale teď bych si nějak chtěla koupit třeba tak do měsíce, možná do dvou, že bych to mohla stihnout. Chtěla bych si koupit vlastně takovýhle spray černý, jak mám vlastně tady ozdobenou tady ty dvě budovy vlastně. A chtěla bych si koupit teda ten černý spray a abych tím udělala i tuhle tu budovu. Tuhle jsem si říkala, že bych nechala asi takovou, nebo protože kdyby to bylo černý, tak zase ať to prostě není všechno tak černý. Takže to bych možná nechala béžovou, ale tuhle tu bych určitě chtěla nějak přebarvit na černo, nejlíp nějakým sprejem teda. Další věcí, která se mi moc nelíbí, tak je ta jízdárna, která je taková prostě nudná, nebo jak to mám říct, to stavivo, jak je takový šedý, tak prostě je to takový, jakože nic moc, nebo jakože, nevím, jestli chápete, jak to myslím. No, každopádně do budoucna bych chtěla semka na tu jízdárnu dát světýlka. Chtěla bych tam mít vlastně nějaký, jako mám tady, takovýhle prostě. Oni jsou vlastně zevnitř. Takže takovýhle nějaký úplně obyčejný světýlka, aby se to prostě nějak zpestřilo. Nebo na ty boky něco nalepit, nějaký nálepky, nebo něco prostě vymyslím, aby to nebylo takový nudný, prostě takový vůbec neozdobený, takže nějak bych to ještě chtěla ozdobit. No a teďka teda přejdeme na pár věcí, které se mi na mém ranči líbí. A ještě bych chtěla říct, že ty věci, které se mi nelíbí, tak nejsou teda všechny. A ani tady neřeknu všechny věci, které se mi líbí nebo s kterýma jsem spokojená, protože vlastně bude ještě druhý díl. Takže po tomhle videu teda očekávejte třetí díl ze série Obsedání Lily. No a potom bychom měli další tady druhý díl vlastně toho, co se mi na mém ranči líbí a co se mi na mém ranči nelíbí. No a potom už by byl možná i poslední nebo prostě nějaký další díl z toho Obsedání Lily, byl by to teda čtvrtý. Ano, čtvrtý, to nevím, jestli bude poslední, takže prostě pár videí určitě ještě teďkon vyjde. Ale my už se teda jdem vrhnout na ty věci, které se mi líbí.
Jako první tu mám určitě tady tenhle ten můj mycí box, na který jsem, no prostě to řeknu, jsem pyšná na to, jak jsem to vyrobila. Protože jsem to vyráběla před minimálně půl rokem. Tak si myslím, že je to docela hezký, akorát tady se mi to odlupuje, takže to musím nějak spravit. Ale líbí se mi, že jsem tam prostě dala tady ty vlastně potisky, tady tenhle potisk takovej. Líbí se mi tady prostě ty moje dekorace, které jsem do toho udělala. A taky jsem ráda, že mám i tohle z toho šlejchčištění, protože je to takový roztomiloučký. Prostě takový malinký, takže roztomilý. No a potom tady mám teda ještě jeden boxík a tady mám vyrobený své čištění, tak to je takový jakože o nic moc, ale tohle z toho šlejchčištění je fakt super. Takže tady tenhle ten koutek jsem moc ráda, že na mém ranči mám. A tak mi to trošku zpestřuje ten ranč, že je to fakt celý vyrobený, skoro kromě toho čištění teda. A vlastně tak to trošičku jako kdyby upravuje tady tu jízdárnu, když je to tak hned předtím. Takže no prostě, když se na to podíváte, tak ta jízdárna je taková prostě šedá a tady jsou najednou všechny ty barevné věci. Takže tohle z toho je, jsem hodně ráda, že na mém ranči mám. Jako další věc tu mám teda tuhle tu místnost. Hodně lidí, co má šlejchy, tak nemá na svém ranči jakože nějakou krmírnu, že mají třeba jen sedlovnu a krmírnu moc jakože nemají, že mají prostě jenom v boxech takhle. A nebo mají třeba nějaký balíky, jako já mám tyhle ty. No a já teda mám tuhle tu krmírnu. Onehdá jsem ji upravovala, vlastně dala jsem si takovou měsíční pauzu od natáčení. A potom jsem teda upravovala celý ranč, předělávala. Tohle to je, myslím, čtvrtý díl z toho upravování, nebo třetí spíš. Takže pokud byste chtěli vidět, jak to vypadalo předtím, jenom to prostě bylo poházený a rozházený. Takže je to i taková inspirace pro vás, že vlastně tam jsou věci, které většinou máte doma, pokud máte třeba Lego, nebo jsou to prostě věci z kuchyně, rýži, to má prostě každý doma. Takže tohle to je všechno skoro vyrobený, kromě teda těch věcí z Lega. Jinak je to většina vyrobených, jako celý můj ranč. Tak jo, a tohle by bylo pro dnešní video teda všechno. Očekávejte další díl ze série Obsedání Lily. No a já se budu teda těšit u dalšího videa. Takže zatím ahoj.